to se neděje, to se neděje. Hej, ale já musím to. Víte, jaký problém je tohle, co to udělá ve vyšší společnosti? Je to v jaký vyšší společnosti konkrétně? Každá je vyšší. Podíval se na ní, ona se třeba tak jenom podívá, to je jedno, prostě jenom jako dvou, a jenom na sebe kejí, ono to hasne. Make-up a všechno, takže to nevím, to je to. Kukuku. A ty jsi. Japonský. Zapíšám. A střelovat. A můžem. Ryby, Pá, dobře. No tak, čau.